Představte si město, kde je každá ulice, park i veřejný prostor dokonale osvětlený, poskytuje bezpečí a vytváří příjemné prostředí ve vaší komunitě. V Ledvance se specializujeme na poskytování vysoce kvalitních a úsporných řešení veřejného osvětlení, která jsou šitá na míru potřebám obcí a jejich specifickým požadavkům. Naše moderní a efektivní veřejné osvětlení zajišťuje optimální viditelnost, energetickou účinnost a udržitelnost, díky čemuž výrazně přispívá k rozvoji a pomáhá snížit náklady na energii a údržbu ve vašem městě či obci. Nabízíme komplexní služby, díky kterým bude vše rychlé a snadné, od konzultace přes instalaci až po pomoc s financováním bez nutnosti zdlouhavého řešení dotací. Připojte se k mnoha obcím, které nám důvěřují a kterým jsme pomohli rozsvítit nejen ulice a veřejné prostory, ale také sportoviště a hřiště, čímž jsme vytvořili bezpečnější a příjemnější prostředí pro všechny. Kontaktujte nás a zjistěte více o našich řešeních veřejného osvětlení. Společně rozsvítíme vaše město.